Vánoce se blíží, Tipsport Extraliga je zpět po reprezentační pauze a stanice O2 TV Sport vám opět přináší premiérový díl magazínu Ice Time. Dnes vám nabízíme speciální pozvánku na lednový duel Litvínova se Spartou pod širým nebem. Dozvíte se, kteří extraligoví hráči nejvíce trpí při rozborech u videa. Čeká vás nový díl pořadu se Simonou od eSport.cz, tentokrát s Markem Mazancem. Souboj v přesnosti a šikovnosti pokračuje i seriál Extraligovánej od Hokejka TV. A ani v tomto týdnu vás neochudíme o rubriku Social Feed a Top 5 momentů rovněž od eSport.cz. Užijte si tedy následující půlhodinku s Ice Timem. Startujeme unikátním pohledem do hokejového života trenéra slavistických golmanů a našeho experta Romana Málka. Už v době, kdy ještě hrál za Vítkovice, věděl Roman Málek, kam jednou povedou jeho kroky, až se rozhodne aktivní kariéru ukončit. Kde jinde by se měl objevit než v Edenu, kde zažil ty největší úspěchy. A objevuje se tam teď už v roli trenéra brankářů skoro každý den, brzy ráno, už pátou sezonu. A těší se na ranní rituál s trenérským kolegou Janem Srdínkem. Zase v Edenu. Se těším, až si dám se srdcem kafe a půjdeme na další trénink. Vítám vás na Slávy. Pojďte se mnou se podívat do šatny. Tak, tady je naše trenérská kabina. Tady si chystáme tréninky. Ahoj Honzo. Čau. A jdeme na to. Jdem si přichystat trénink na dnešek. Počkám na sraz, kdy kluci mají sraz, pak jdu vlastně s golmanama ráno na suchý trénink. Vlastně chodíme do centra tady v Edenu. Pro mě a myslím pro všechny trenéry, pro všechny hráče je to prostě výborný. My tady máme vlastně všechno. Máme tady bosy, žíněnky, střelnici, rotopedy, všechny pomůcky prostě na trénování, takže mě to dostatečně vyhovuje, je to prostě výborná věc. Golman musí pracovat v malém prostoru, musí být rychlej, obratnej a většinou to zaměřuju prostě do 10 vteřin, jo, protože ten golman doopravdy má takovýhle ty sekvence v brankovišti. Tak připrav se a jdem, hop, pojď! Pojď. To je ono, pojď. Hoši, ramena dopředu a jedeme, pojďte, jedeme, jo? Tak, to je ono. Ještě vám budu tady chodit a budu vám říkat, ukazovat prsty, jo? Tak mi budete říkat, jo? 3, 4, 1. Dobře, hoši. Dotož ty nohy, jo, tam. Vy se prohoďte. Já to ukazovat nebudu, protože já to umím. Skončíme, vlastně kluci golmanský chodí o 4 hodiny a o 20 minut dřív na let než tým, takže jdeme, uděláme si tam ty věci, které jsme si naplánovali, které vidím, že jim nejdou, nebo se jim něco nepovedlo, nebo se mi něco nelíbí ze zápasu, tak ty situace potom vlastně děláme a řešíme. Ale tam jsi hrozně roztažený, ale. Co, ty jdeš třetí a jsi roztažený, strašně. Pojď brusli tam. Buď do toho VHčka a slajdni si tam, ale ne roztažený. Tam ten poslední si už vyjel hodně, tomu si byl hodně zbrány, Marty. Jo, to už si byl hodně. Buďte trpělivý u toho, co vám tady může udělat. Prakticky, když jede ze strany, tak na první tyč blafák. Jo, z někam vyrazil a postavil se za ním, nebo aspoň podívat. Jo, ať to dostaneš do hlavy. Jo. No jasně, víte, jak by se jí chytil. Funkce kouče slavistických golmanů je pro Romana Málka v jednom ohledu specifická. Jako trenér totiž vede svého syna, který po něm zdědil nejen jméno, ale taky touhu prosadit se v brankovišti. V některých věcech je to příjemný, v některých zase ne, ale já to beru tak, že na ledě je to trenér a mimo let je to můj táta. Snaží se mi prostě předat ty své zkušenosti a myslí všechno v tom nejlepším, takže já to beru. Dotahujte si tam tu nohu odrazovou, jo, Málik, jo, dotahuj si tam. Mě žene dopředu to, že ho chci překonat jednou, takže ty jeho úspěchy a to je to všechno. On je klidnější, mnohem klidnější a myslím si, že má i lepší hlavu než já. Tak ranní trénink máme za sebou a uvidíme se odpoledne na zápase.
Tak jdeme na to. Tam mohou být dvakrát, víte? Fuj. Natáčím vyloženě na kameru, vlastně zpoza brány. Mám desky, do kterých si zapisuju prostě čas, kdy se mi něco líbilo, nelíbilo, gól, rozehrávku. Sami to takhle i vyhovuje, protože já si hodně píšu vlastně ty věci z toho zápasu, abych jim k tomu mohl říkat, protože člověk, když si to nenapíše, tak jako za půl hodiny nebo za druhý den už to zapomene. Jedině, když by tam byl někdo na modrý, když by to vyhodil, jak mu to hoď, ale jinak ať si pro to dojedou. Mají svoje rozjetí, jo? Já prostě s těma golmanama, ať je tam v bráně jakýkoliv, s nima chytám, jo. Kdyby mě někdo zabíral na střídačce kolikrát, já si tam prostě dělám rukou, že to chytám, protože už to vidím dopředu, co tam bude, co ta situace, kam se to bude přehrávat a vidím nějakou dobu dopředu, prostě, že už je to v pytli a že to bude gol. Golmanských reflexů se zkrátka nezbavil, i když už nestojí v bráně, ale na střídačce. Na to má někdejší excelentní golman a první český držitel titulu sympaťák extraligy brankářské řemeslo až příliš zaryté pod kůží. O2 TV Sport nám přineslo štěstí. Díky. Pro mě osobně je to velmi důležité a budu se snažit na to připravit jak nejlepší, jako vím. Open air jsem zažíval jako dítě ve Vlašimi, kde jsme neměli střechu a jsem zvědavý, jak to bude probíhat v Drážďanech. Pořídili jsme si roláky, no a doufáme, že nebude moc velká zima. U nás v Evropě to tak rozšířený není a určitě to znamená velkou událost jak pro hráče, tak pro diváky. Myslím si, že tohle je něco výjimečného a ty lidi to určitě bude zajímat. Strašně veľa lidí dojde a všichni budou chtít vidět perfektní hokej pro každého fanoušika. Slovo Interclassic to je určitě něco navíc. Němci jsou pověstní tím, že jsem o tom přesvědčený, že i když oni hrajou první, tak všichni zůstanou a budou zvědaví i na naší extraligu. První zápas extraligy mimo naše hranice, jdeme do toho. Bude to zážitek pro nás i pro fanoušky. Něco, na co nezapomeneme. Zápas Drážďanech vejde do dějin. Doufám, že se doužijeme. Za našeho mládí se takovéhle zápasy nehrály. Unikátní zápas, unikátní atmosféra. Ah.
HC Verba Litvínov. HC Sparta Praha. Open Air. 4. ledna O2 TV Sport. Rozbor u videa, dnes běžná součást přípravy hráčů na další zápasy. Hokejisté jsou ale tvorové, kteří žijí pohybem a vysedávání v učebně jim moc nesedí. Koho video baví nejméně? Kdo instinktivně sahá po telefonu, aby dlouhé sezení přežil? Tak na telefon si nedovolí šáhnout nikdo, ale já si myslím, že se to nedá individuálně vypíchnout. Jako ono záleží na tom, jak je ten meeting dlouhý. Ono samozřejmě, čím je to delší, tak čím je delší sezona, tak ono je to docela unavný občas. Pro všechny, takže tohle by možná svedl na všechny. A podobné je to v dalších týmech. Tahle část přípravy prostě populární není. Tak to asi nebaví moc nikoho se v tom nějak rýpat, takže bych to bral tak celkově, no. Asi všechny. Všichni hráči nemají hráji, hlavně kolik jsou dlouhé. Když je to tak do těch 10 minut, tak se to dá, ale už ta pozornost opadá. Když je to krátké, tak to všichni přežijou, ale když je to půl hodiny 45 minut, tak už myslím, to nebaví nikoho. Občas to nebaví hlavně toho, kdo... Kdo tam je nejvíc zrovna na videu, koho ukazujou, tak asi toho. Když se v úzovkách někdo je na paškále, tak to nemá rád ten dotyčný, že jo, to jasný. V některých týmech jsme získali i konkrétní jména těch, kteří se nejvíc nudí. Možná Formič. Tak těch hráčů je tam víc, ale myslím si, že znovu bych zmínil Vojtu Němce. Ten Martin Látal tam taky není moc spokojený u toho. Hátoška. A je víc hráčů takových, ale já to na sebe přiznám, já tady to video mu nemám moc rád. Video tu ale prostě je a bude. A je na vás, jak se k němu postavíte. To nebaví nikoho, ale my to tady máme formou, jako že se chceme zlepšovat, že kdysi ty rozbory, že to bylo složitější, to každý se bál na to jít, teďka si k tomu něco řekneme a tak dá se to zvládnout, jako že to tak, zvládáme to. Je to potřeba k tomu, aby jsme načetli soupeře, takže je to už teďka v tom sportu asi důležitý. No. Možná jste to o něm nevěděli. Brankář hradeckého Mountfieldu Marek Mazanec válí nejen v hokejové bráně. Zaválet totiž dokáže i na hudební nástroj, konkrétně na kytaru, kterých má doma dokonce 7. My jsme tě zachytili s kytarou. Tak pověs mi, kdy jsi začal vůbec hrát? Mně mohlo být třeba 18, tak budu hádat. Tak mě to jako vždycky bavilo, přitahovalo tak nějak. Tak jsem tenkrát od bráchy dostal k Vánocům první kytaru, tak jsem tak nějak pohrával, zkoušel jsem se učit, ale to mě to úplně nechytlo, hlavně mi to nešlo, nebyl jsem dost vytrvalý. Až pak, když jsem se hodně nudil v Americe, vlastně jsem šel do Ameriky a byl jsem tam bez přítelkyně, tak jsem se nudil, tak jsem si musel najít nějakého koníčka, tak to začalo nakupování kytar a vožení to domů a to jsem se teprve začal jakoby tomu víc věnovat. Kolik těch kytar máš, když jsi říkal, že jsi začal nakupovat kytary? Mám jich asi 7, mám takový pocit dohromady. Ty jsi tady před natáčením říkal, že jednu ti rozbil Honza Kovář, tak jak se to stalo? Já nevím, jestli je to úplně publikovatelná historka, ale bylo to, když jsme byli mladí a hloupí a šli jsme z jedné týmové akce domů samozřejmě a tak jsme si jako zpívali, vyhrávali, až jsme na tu kytaru spadli, řekněme. Dobře, takže ofiko verze, spadli jste. Takhle bych to nechal. Dobře, spadli jste na kytaru. Spadli jsme na kytaru. Už jsi zahrál klukům v kabině, co na to říkali, když tě poslouchali? V kabině ne teda, ale měli jsme takový týmový sezení tady na jednom rybníku, taky u Bohně, prostě s rodinama. A tam jsem jí vzal tu kytaru a asi 4 písničky jsme si tam s manželkama zaspívali, kluci moc nespívali teda, ty akorát říkali, sakra mazy, protože holky samozřejmě je, on hraje na kytaru. Takže kluci nebyli úplně rádi, ale holky to statečně odspívaly tam a byl to fajn den. Holky to asi přitahuje, co když jo, umíš zahrát na kytaru? Nevím, moji manželku ne. Takže jak to vypadá u vás doma, když vytáhneš kytaru? Dostanu tak 5-6 minut na brnkání, abych si jako zahrál a pak už moc
Už ne, už je to takový. A hlavně malá, jakoby malá, vždycky začnu hrát, tak to je tati nehraje, mě bolí uši. A... Takže tam tomu moc prostor jako není. Umíš i zpívat? Zpívat neumím, nebo možná umím, ale nevěřím si. A zpívat začnu až, když večer pokročí do takové té fáze, kdy už je spousta vděčných posluchačů a kdy už je úplně jedno, co se zpívá. Kdybys měl sestavit kapelu tady ze tvých spoluhráčů, tak koho bys si do té kapely vzal a jakou by měl funkci? Tak já bych začal tamhle u Dragiho, to by byl jasný manažer. Kolega Luky, ten by nám dělal triangle, to by zvlád. Smoly, jasný vokály. Ze zádu by tam vykřikoval hezky, to by bylo dobrý. Musel bys vzít zuby, bejt na to. Ale bys byla ty bez zubů. Pak Vopi, ten se začal učit na kytaru, takže ten by si možná se mnou taky zahrál. Ale nevím, koho do zpěvu úplně. Hlavní zpěv musíme sehnat. A Smoly by byl sám vokalista? Nebo bys měl víc? Třeba trenéry bychom tam ještě k němu mohli postavit, ty by mohli dát vokály s ním. A hlavní zpěv musíme někomu přiřadit ještě. Kouky by byl dobrý, ten by zpíval. Ten je takový extrovert, tomu by se zpívalo dobře. Tady na té kytaře, co mám vedle sebe, je něco speciálního. Tak pověs mi, nevím teda, jestli to držím správně, ale jde spíš o to, co na té kytaře je. Tak pověs mi, co to přesně je? Na té kytaře je. Tohle je teda moje první kytara, co jsem si dovez z Ameriky. Uh-huh. To mám jako citový vztah k ní. A koukám, že tady kovy ještě nezasáhlo. Ne, ale tam jsme zasahovali jiní experti na ní, protože ta s náma padlovala i Vltavu, tahleta. Hezký držák. Takže ta si to ona už tady trošku volezla, jako ta si to užila. No a tady mám podepsaný o Tomáše Kluse s věnováním, který byl tak hodný a podepsal se mi, protože jako mně se líbí jeho muzika hodně. A je to i jeden jakoby z důvodů, proč na tu kytaru hraju, protože ta muzika se mi líbí a chci hrát taky. A tady se mi podepsali kluci z Divokýho Byla po koncertě, když už byli trošku unavenější, tak na to vylili asi nějakou limonádu. A samozřejmě vypadá to jako nealko, no. No, nealko pivo si myslím. A ta fixa už na to úplně jako nepsala, aby se mi tam všichni podepsali, tak mi tam jenom udělal takovýhle obličej pěkný a něco, co vypadá jako podpis, ale samozřejmě chápu, znám to, že ta fixa občas nepíše, takže i tak jim moc děkuju klukům, že se mi tam zvětšnili takhle. Po reprezentační pauze se vrací také extraligová Nej. Nejprve je tady rychlý pohled na další tři hráče, kteří šli do souboje o nejpřesnějšího střelce. Do nejlepší pětky se vešel i jeden obránce, Tomáš Havlín z Liberce. Vypůjčil si dres od kanonýra Libora Hudáčka a fungovalo to parádně. Tomáš Havlín sice na 5 terčů potřeboval 6 puků, jeho kadence střelby byla ale parádní a 6. Vojtěcha Němce překonal o 4 setiny sekundy, zapsal 3.92. Čtvrté místo vybojoval snajper z Komety Brno, Peter Müller. Loni na 5 terčů potřeboval 6 ran, za čas 5.53 bral 10. místo. Letos byl 100% 5 terčů na 5 ran, stihl za 3 sekundy a 91 setin. Byl o jedinou setinu sekundy rychlejší než mladý obránce Bílých tygrů, Tomáš Havlín. A tady už je bronzový z této disciplíny, Lukáš Válek. Loni zkoušel rychlost po pádu v první jízdě, v té druhé už neriskoval a nakonec toho byla 14. příčka. Letos ukázal, že sázka na přesnost střelby byla ta správná varianta. Lukáš Válek předvedl 100% úspěšnost a zapsal vynikající čas 3.88. Loni by se stal vítězem. A teď už následuje přesun k šikulům, tedy mezi Modré hrazdičky a Kužely. Zatím byl nejlepší obhájce vítězství Antonín Honejsek. Loni prosvištěl dráhou za 35.12, tedy v rekordním čase. Letos 36.67 a patří mu 7. místo. A kdo se dostal před něj, míříme do hlavního města. Matuš Sukel, útočník HC Sparta Praha.
Lukáš Sukel vůbec nevěděl, do čeho jde. Před sezónou přišel do Sparty a poznával teprve české prostředí. Navíc jel před tréninkem, ale zvládl to parádně. Ve druhém pokusu zapsal 36,52. Tak určitě tam je velká rezerva, ještě bych povedal, lebo dá se povedať, že teraz jsem šel ještě také to prvýkrát. Vždy jsem chodil na nějaké rychlostné disciplíny skorej. Takže určitě to treba nějak se natrénovat a dostat nějak do ruk a určitě to bude lepší. Popojedeme trochu na východ. Aleš Jirgl, útočník Mountfield HK. Aleš Jirgl naopak už dobře věděl, do čeho jde. Loni ještě v dresu Olomouce si puk pod hrazdičkami a mezi kužely povodil v čase 37:40 a obsadil 8. místo. Letos už v barvách hradeckého Mountfieldu přišlo výrazné zlepšení na 36:24. Zkušenosti se prostě hodí. Tento rok se mi to povedlo, dá se říct, o trošku líp. A přeci jenom, když to zkoušíte potom na nějaký 5., 6. pokus, tak už jste celkem vytuhlí, ale povedlo se mi to zlepšit od minulého roku, takže určitě za to jsem rád. Blížíme se k medailovým pozicím. V Třinci jsme našli 4. největšího šikulu. Michal Kovařčík, útočník HC Oceláři Třinec. Michal Kovařčík fantasticky vymíchal hrazdičky. Rychlý byl i mezi kůželi a zapsal čas 35:32. Loni tímhle výkonem Šimon Stránský skončil třetí. Docela mě to překvapilo, že jsem to tak projel, ale myslím si, že pak s těma kůželama už tady nebyl, potom tam jsem se jenom soustředil, ať nespadnu nebo mi neujede puk. A kdo byl bronzový v letošní sezóně? Michal Bulíř, útočník Bílý Tygři Liberec. Michal Bulíř vyhrál tuhle disciplínu v prvním ročníku projektu Extraligová nej. Dráhou se před 2 lety propletl v čase 35:56. Letos se Michal Bulíř dokázal zlepšit. Dostal se pod 35 sekund na 34:91, což znamenalo překonání loňského rekordu Antonína Honejska. Musím říct, že jsem celkem zavařený, teda, protože není to sranda takhle přes půl minuty jet v kuse a hlavně ty kužele, takže náročný. No. Ještě pohled na tabulku. Michal Bulíř se jako první dostal pod 35 sekund. To se zatím nikomu nepovedlo. Je jasné, že finalisté této disciplíny to dokázali také. Na souboj dvou nejlepších si ale ještě musíme počkat. Příště totiž znovu omrkneme střelbu brankářů a dozvíte se, zda Dominik Frodl dokázal zopakovat finálovou účast. Extraligová nej najdete na hokej.cz, hokejka.tv.cz a v magazínu Ice Time na O2 TV Sport. Vítáme vás zpět ve světě sociálních sítí. Podívejte se spolu s námi, co se na nich během posledních dní událo. A že toho bylo přehršel. Naše putování zahájíme na Kladně. Rytíři si zabruslili se svými fanoušky na kluzišti vedle kostela na Nebevzetí Panny Marie. Co je víc než potěšit druhé? Bílí Tygři proto vyrazili do liberecké nemocnice, aby se setkali s dětmi a ještě před Vánoci je obdarovali. Však se podívejte, jejich radost byla k nezaplacení. Litvínovští spolu s generálním ředitelem Jiřím Šlégrem a hráčem Františkem Gerhátem přijeli nadělovat na mikulášskou besídku. Tu připravila společnost Diahelp v Mostecké sportovce. Plzeňská Škodovka o reprezentační přestávce pokřtila svůj hokejový kalendář. O slavnostní akt se podělili majitel klubu Martin Straka a současný nejlepší hráč extraligy Milan Gulaš. Podobnou akci připravili i v Pardubicích.
Zde se v obchodním centru ku příležitosti vydání nového kalendáře podepisoval rovnou celý tým. Přátelského trojboje se s fotbalisty Baníku zúčastnili hokejisté Vítkovic. Areálu na Skalce Ostravané změřili síly ve střelbě z laserové biatlonové pušky, curlingu a ve střelbě na hokejovou branku. A ještě se stihneme podívat do Českých Budějovic. Favorit na postup do nejvyšší soutěže pořádá 19. prosince vánoční zápas proti Přerovu. Ten bude věnován centru Arpida, které pomáhá zejména s rehabilitací osob se zdravotním postižením. Jihočeši do něj půjdou ve speciálních vánočních dresech. Mimochodem, velmi povedený. Neúspěšnou premiéru na střídačce Pardubic zažil nový hlavní trenér Milan Razím. V úterní předehrávce 27. kola Dynamo prohrálo s Mladou Boleslaví 1-4. Dvěma góly se na výhře bruslařského klubu podílel David Šťastný. Středočeši ukončili sérii 3 nezdarů a posunuli se na třetí místo tabulky. Hokejisté Třince zdolali ve středu na domácím ledě Kladno 2-1 po nájezdech a porazili Rytíře i po třetí v sezóně. Úřadující mistr vyhrál v tomto ročníku rozstřel vůbec poprvé. Rozhodl ho Ondřej Kovařčík. A v Třinci ještě zůstaneme. Kladnu tam totiž chybělo několik klíčových osobností. Kromě Jaromíra Jágra také David Stach, Jakub Valský a Martin Révaj. Za to se ale v sestavě poprvé po vyhazovu z Dynama objevil Marek Hovorka, který potom, co Rytíři oloupili Třinec o bod, hýřil vtipem. To byl obrat. Hokejisté Litvínova zvítězili nad Brnem 5-2. Kometa díky dvěma gólům z první třetiny, které dala v rozmezí 36 sekund, vedla už 2-0. V závěru druhého dějství ale snížil Richard Jarůšek. Ve třetí části pak domácí dokonali obrat 4 góly. Severočeši uspěli po čtvrté z posledních 5 utkání. Dvakrát se v jejich drezu prosadil útočník Viktor Hýbl. Dva kusy po přesilovkových tečích, jeden po střele z voleje po rychlém přečíslení. Vítkovický Dominik Lakatoš byl v moravském derby proti Olomouci k nezastavení a zkompletoval hat-trick. I díky jeho formě brali ostravští doma po 2 měsících 3 body. I na startu druhé poloviny základní části se na čele extraligové tabulky drží Sparta. Pražané doma ve středu uspěli za 2 body proti Plzni a udrželi si tak náskok před nejbližšími pronásledovateli Střince, Liberce a Mladé Boleslavi. V elitní šestce se drží ještě Plzeň a znovu je tam i karlovarská Energie. Z pásma mimo elitní desítku se pod novým trenérem vyškrábal Litvínov, který má stejně bodů jako Vítkovice, o bod méně má dvojice Zlín a Kladno, no a poslední zůstávají Pardubice se 27 body. A to je z dnešního magazínu už skoro vše. Ještě se ale podívejte, co vás na O2 TV Sport čeká v pátek podvečer. A po Vánocích na viděnou u nového dílu Ice Timeu. Mějte se fajn.